Tak co tu máme dneska? Vražda. Navrhuju pitvu. Mám plán. Bude to nebezpečné? Do jisté míry. Co chcete dělat? Vyšetřovat. Strážní mistr Topinka? Topinka, co tu zase blblete? Jménu zákona! Stůjte! Když jedete ve voze policie České republiky, tak se vám nic nemůže stát. Co blázníte, člověče? Máte nejspíš co dočinění s mimořádně vyšinutým jedincem. Ale nebudeš střílet, že ne? Jste blázen, Topinka. Chci pomáhat lidem. Zklamal jsi mě jako syn, jako policista. Tenhle ten případ vyřeším já sám. Ona to jednou vyjde. Uvidíte. Já to nevzdám.